Den bitvy u Trutnova 1866. Tato naučná stezka v Trutnově přes léto ožívá díky procházce a vyprávění s uniformovaným pruským vojákem. Převážně dospělí účastníci ocení poutavé vyprávění na zajímavých místech. Ono je to spíš taková obcházka toho bojiště s vysvětlením důležitých prvků v krajině a důležitých situací a tam třeba ani ty naučné cedule nejsou. Takže je to spíš taková jakoby naučná vycházka po tom trutnovském bojišti a je to 3 roky organizované turistickým informačním centrem. 3,5-kilometrovou trasu Trutnovským lesoparkem zvládne každý. Zúčastnit se mohou fanoušci historie i návštěvníci Trutnova, kteří o této bitvě prusko-rakouské války třeba ještě ani neslyšeli. Dost často je zajímá ten průběh samotný jako takový. Dost často je vlastně zajímá až při uvědomění té krajiny, tak řekněme, že ta nesmyslnost toho fungování, musím bohužel říct, rakouské armády, která tady prostě hnala několik vln na bodákovou steč do šíleného kopce, kde prostě neměli jedinou šanci. O čem málo kdo ví, tak jsou prostě prostory, ve kterých probíhala jezdecká srážka u Trutnova. A ta je pro tu celou bitvu nesmírně významná. A je absolutně podceňovaná. Komentovaná procházka parkem po té náročné stezce trvá zhruba 3 hodiny. Probíhá to po celé prázdniny, jednou za 14 dní, takže teď už máme za sebou 2 prohlídky. Vždycky je sraz ve 14 hodin před informačním centrem. Probíhá to v pondělí, kdy třeba některé jiné atraktivity jsou zavřené, tak vlastně nabízíme, kompenzujeme program. A návštěvnost komentované procházky stoupá. Tu poslední si užilo 22 účastníků. Komentovaná prohlídka stojí 150 korun za osobu, a děti a seniori platí 70 korun, a nebo je zvýhodněné rodinné vstupné. Není to jenom prostě nudné povídání, ale je to, že se do toho dokážete vžít. Jde se i dovnitř Janské kaple, vlastně můžete se ho zeptat na veškeré dotazy a tak nějak se vžijete do toho roku 1866. Další komentovaná procházka naučnou stezkou Den bitvy u Trutnova 1866 bude ještě na konci července, a to v pondělí 31. A další 2 pak v srpnu.